Už musíme něco prozkoumat. Je to něco novýho. Nic tady nebude. Jdeme zpátky. Hele, dveře. To, hej, jděte tam, jděte tam. Jděte tam. Co tam je? Co je? Co je? Co je? Co je? Cože? Známe! Něco tam je! Nic známe, počkej, zastav. Neměli bychom se tam vrátit. Ne, nevím, co tam je. Musíme jí pomoct. Jdeme. Jdi, dělej. No co to je? Co to? Do prdele.